Krásný energický den. Dnes si prosím představíme příběh elektromobilu ve službách Valašského Meziříčí jako středně velkého města České republiky ve Zlínském kraji a budeme si povídat s panem starostou o zkušenostech s tímhletím elektromobilem po 3 letech. Velice rád. Pane starosto, kdy přišel impuls a proč pořídit elektromobil pro vlastně úředníky města? Bylo to teď téměř přesně před 3 lety, v době, kdy jsme se rozhodli, že posílíme vozový park našeho města o další vůz, protože jeden z těch zhruba 14 aut, které používáme, už měl odslouženo a přemýšleli jsme o tom, že pořídíme nový automobil do té naší flotily Valašsko-Meziříčské. A protože v té době nás trapily jak smogové situace, tak velké dopravní zácpy. Valašsko-Meziříčí je velká dopravní křižovatka a v kombinaci s tím byly vypsány i zajímavé dotace na elektromobily, tak to uvažování bylo celkem jednoduché, se přiznám. Chtěli jsme to prostě zkusit. Já jsem přesvědčen o tom, že municipality, města, obce by měly být v moderních technologiích těmi, kteří ukazují ostatním, že to jde. Netvrdím, že musíme být nutně lídři ve všem, ale konkrétně třeba elektromobilita je oblast, kde město může předvést, že je schopno ji smysluplně využít a skloubit užitečné s potřebným. A když jsme se začali dívat podrobněji na to, jak bychom mohli elektromobil pořídit a kolik to vůbec cenově vyjde, tak konkrétně tenhle ten náš Hyundai Ioniq se tenkrát prodával za katalogovou cenu někde okolo 1 000 000 korun. Nám se podařilo vysoutěžit za 800 tisíc a získali jsme dotaci 200 tisíc korun. Tím jsme se dostali řádově na 600 tisíc, což byla cena tenkrát slušně vybavené oktávky, které máme taky v naší flotile, ale ta cena už byla konkurenční, řekněme, vůči jiným vozům. Je to úplně něco jiného. Museli jsme si zvyknout na jiný způsob, řekněme, chování se auta k nám, ani ne tak nás k tomu autu, protože to je krásně poslušné a velice dobře se ovládá a řídí a jeho řízení, já tvrdím, že je návykové. Je to droga. Kdo párkrát jel v elektromobilu a vyzkoušel si jeho dynamiku a tichost a styl té jízdy takovéhle typu auta, tak už těžko přesedá na cokoliv jiného. Jak si kolegové z úřadu zvykali na elektromobil? Ze začátku to bylo těžké. Měli strach a jakousi přirozenou bariéru, že tady spousta elektroniky, že to je automat, že to ovládání je jiné. A protože tak jako na mnoha úřadech i u nás 2/3 osazenstva tvoří ženy, tak ty jsou k technice někdy mnohem takové odtažitější a mají větší obavy. Takže zpočátku opravdu jsem narážel na to, že nechtějí tím elektromobilem jezdit. A já jsem musel udělat teda tu věc, že jsem vydal příkaz starosty, takže opravdu to bylo s donucením, kdy každý z úředníků, protože to auto je sdílené napříč úřadem, to neslouží starostovi a místostarostům, ale všem úředníkům, kteří potřebují jet na služební cestu, takže máme sdílený kalendář, do kterého vidí všichni zaměstnanci úřadu a pokud jdou na služební cestu, tak se podívají nejdřív, jestli je volný elektromobil. A až v případě, že je obsazený, tak si vezmou benzinové nebo dieselové auto. No a v případě, že je tam kolize, tak potom náš správce autoparku rozhodne, komu ten elektromobil dá. Většinou tomu, kdo jede dál a efektivněji se ten vůz využije. Takže počátky byly těžké. Lidé měli jakýsi distanc a hlavně ženy se bály, ale v podstatě s donucením museli začít jezdit. Postupně si začali zvykat na to, jak se to auto chová, jak se ovládá. A pro mě obrovským zadosti učením bylo to, když za mnou děvčata přišly asi po měsíci a řekla mi, pane starosto, my už ničím jiným jezdit nechceme. To je krásné. A vy jste jim ale zase správce toho vozového parku asi jim vyšel vstříc, že jim jako dal školení, ne? Že jim samozřejmě nebyli v tom úplně, tady máš klíčky a jeď. Ne? Je to tak. Samozřejmě všichni lidé, kteří
jezdí se služebním autem, mají povinné školení referentské řidičů, ale kromě toho my jsme zhruba měsíc až dva poté, co jsme pořídili ten elektromobil, postupně jezdili s každým tím člověkem, který má tu potřebu a povinnost jezdit nejen po Valmezu, ale hlavně teda mimo Valašské meziříčí, tak jsme mu vysvětlili, jak se to auto ovládá, jak se chová, jak se nabíjí, protože jsme si nechali vybudovat vlastní wallbox a to auto je vlastně trvale na nabíječce, připravené k tomu, aby se do něho dalo naskočit a okamžitě používat. Sledujete kanál Elektrodet o radosti z elektromobility a obnovitelných zdrojů energie. Jsem Jan Staněk a mojí ambicí je inspirovat milion lidí k přechodu na elektromobil, protože věřím, že budeme dýchat výrazně čistší vzduch v místech, kde žijeme. Pokud se vám má tvorba líbí a pravidelně ji sledujete, prosím, staňte se patronem tohoto kanálu. A zkuste laicky popsat, jak je teda odlišné to ovládání toho elektromobilu oproti té oktávce spalovací. V podstatě zásadní rozdíl je v tom, že elektromobil se chová jako automat. Je to auto, které nemá řadící páku, máte jenom brzdu a plyn a potom několik jízdních režimů, tak jako v moderních autech s automatickou převodovkou. Čili je plně srovnatelné s autem tohoto typu. Musíte si zvyknout na to, že je tiché. Jediné, co slyšíte, je většinou ventilátor klimatizace a nebo akustický, bych řekl, aerodynamický zvuk, které vydávají gumy, případně proudící vzduch okolo toho auta, ale to ticho je nezvyklé, čili s tím se musí řidič a posádka vypořádat. Na jaké cesty se ten elektromobil používá? Pro nás je důležité to, že náš Hyundai Ioniq v té verzi roku, kdy jsme ho kupovali, tedy 2017, má spolehlivý dojezd okolo těch 200 km. Když je plně nabitý a sednete do něj, tak vám ukazuje 255 km, ale potom v průběhu jízdy, podle toho, jak používáte klimatizaci nebo v zimě zase topení, ten nájezd trošičku klesá, dostáváme se někde okolo těch 180 až 200 km. Záleží, jak rychle jedete, jaké spotřebiče všechny máte zaplé a tak dál. Pro nás je klíčové, že na jedno nabití dojedeme na tři důležitá místa. A to je pro nás Valašsko Meziříčí Zlín, jakožto naše krajské město, ale potom také Olomouc a Ostrava, kde často jezdíme na různá školení, semináře, konference a podobně. Ale pokud bych měl říct, kde jsme byli nejdál, tak jsme byli v Brně a respektive až za Brnem ve Velkém Meziříčí a tam už jsme teda museli nabíjet po cestě nebo respektive v tom místě, kde jsme měli jednání. Meziříčí navštívilo Meziříčí. Přesně tak. Jsme partnerská města, takže z Valašského jsme jeli do Velkého. Tak krásné. Kde ten vůz tedy nabíjíte? Nechali jsme si vybudovat hned poté, co jsme elektromobil koupili, jednoduchý třifázový wallbox na stěně vlastně našeho úřadu, na místě, kde tento vůz trvale parkujeme a osvědčilo se to. Je to jednoduchý způsob, takže i děvčata se naučila velmi rychle a jednoduše poté, co přijedou ze služební cesty, otevřít víčko nádrže v uvozovkách a zapnout elektromobil na nabíječku a nikdo se už potom o nic nemusí starat. A vlastně ten wallbox má u sebe kabel, to znamená, oni nemusí nic vytahovat z kufru, jenom to prostě zapojí. Přesně tak. Nepotřebují žádné kabely, které by se museli zapojovat na dvou stranách, ale ten wallbox už je přímo osazený kabelem a koncovkou a to připojení je velmi jednoduché. A zároveň jenom pro diváky, že jo, to je jedno, jestli prší, nebo fouká vítr, nebo sněží, prostě ty nabíječky jsou udělané tak, aby to v jakémkoliv počasí bylo možné. Je to tak. To má ochranu krytím IP, teď nevím kolik, která je dělaná do veškerého počasí, takže když sněží nebo prší, tak to vůbec nevadí. A tušíte, kolik vás to nabíjení vlastně stojí? Za kolik nakupujete elektrickou energii jako město? My máme napojenou nabíječku na standardní rozvod naší budovy na Soudní ulici a nemáme teda žádnou speciální sazbu, kterou je možno v některých případech si vyžádat, ale díky tomu, že tak jako drtivá většina měst tendrujeme veškeré energie pro celé město, nejenom pro náš úřad, ale i pro naše obchodní organizace, pro tělovýchovnou jednotu a školy, školky a pro další, tak máme velmi
velmi příznivou cenu jak plynu, tak elektrické energie. A to provozní, ta provozní stránka je příznivá. Jsme na polovině nákladů, řekněme, benzínových nebo dieselových aut. A to nemluvím o, řekněme, garančkách, o prohlídkách, protože tak, jak uživatel elektromobilu a fandové tohoto oboru dobře vědí, tady vlastně kromě brzdové kapaliny nejsou žádné oleje, takže ani motorový, ani v převodovce, a na garančce v podstatě se pouze kontrolují brzdové desky, chování systému, softwaru a takové ty základní prohlídky, které se provádí a jsou mnohem levnější než u běžných aut. I brzdové desky tady vydrží mnohem déle než u běžného auta, kde buď to plyn přidáváte nebo brzdíte. Tady v Ioniqu je velice dobře vyřešen systém rekuperace, kdy pod volantem jsou dvě pádla, kde máte 4 úrovně vlastně té brzdné síly rekuperace, a pokud si s tím člověk chce hrát a baví ho to a naučí se ten systém ovládat, tak lze dojezd protáhnout o desítky kilometrů. Jaký servis ten vůz vyžadoval za těch necelých 45 tisíc kilometrů a 3 roky? V podstatě kromě jedné garanční prohlídky, kterou jsme prošli, si nejsem vědom toho, že bychom měli nějakou havárii, závadu, nebo že by vůz byl odstaven. Kromě jedné drobnosti, a to, že se nám jednou stalo, že nešlo otevřít víčko nádrže a tím pádem nabíjet elektromobil, a potom jsme se od dealera dozvěděli, že to je závada, o které vědí, a poslali na technika, který si vůz na 2 nebo na 3 dny odvezl, spravili, byla to víceméně softwarová záležitost, a dovezli vůz zpátky, a to byla jediná drobnost, teda, se kterou jsme se setkali za dobu těch 3 let, jinak musím říct, že se jedná o velice spolehlivé auto. Jak na elektromobil reaguje veřejnost? Veskrze pozitivně. Je to vidět málo kdy, že by si město nebo obec pořídila elektromobil. Já jsem rád, že tady na Valašsku nejsme jediní. Vedle sousední a zpřátelena obec Zašová má také elektromobil a využívají ho jako senior taxi, což je taky výborná myšlenka. My tenhle elektromobil sdílíme jednak napříč celým úřadem, který má 180 zaměstnanců, ale jsem rád, že ji využívá také městská policie. Jednak nám pomáhají najet nějaký optimální nájezd, který pro ekonomiku toho auta je potřebný, ale na druhou stranu ukazují také veřejnosti, že i městská policie se může chovat ekologicky a ekonomicky, a je fajn, když vám přijde e-mail od občanů našeho města, že zaregistrovali to, že městská policie v noci projíždí sídliště a různá zákoutí města elektromobilem, který je tichý, není slyšet, a přitom je dobře vidět, že to je vůz městská policie, má polepy a magnetický maják, který mu vždycky vyzbrojí během pár minut, když ho potřebuje. Takže je jasně vidět, že to je vůz, který slouží jim a dělá tu službu i pro ně. Takže vlastně o víkendu ten vůz, jinými slovy, může mít až 365 dní v roce využití i o těch víkendech, svátcích, kdy zase potřebuje ta městská policie. Ano. Valašské Meziříčí je unikátní v tom, že přemýšlí poměrně jako komplexně nad problematikou třeba dopravy, a vlastně jednu dobu jste měli úplně zadarmo městskou hromadnou dopravu, právě aby se snižovali, že abyste lidi jaksi přiměli k tomu, aby využívali, že vojné míře, a nejezdili, že studenými starty s nimi osobáky. Je to tak, každé auto, které zůstane zaparkované doma, je pro nás výhrou, pokud ti lidé použijou městskou hromadnou dopravu, kterou stejně dotujeme částku někde okolo 12 až 14 milionů korun ročně, s tím, že výnos z jízdného dělal něco okolo 2 milionů. To, když jsme si dali na tu misku vah, tak společně s tím, když jsme viděli, jak rok od roku ubývá počet lidí, kteří využívají městskou hromadnou dopravu, tak nám vyšlo, že uděláme takový pokus, že MHDčko dáme zdarma. Neskutečně se to osvědčilo. My jsme se dostali z původních 600-700 tisíc přepravených lidí ročně, tím, jak ubývali někde pod hranici 500 tisíc. Poté, co jsme zavedli MHD zdarma, tak jsme se vyšvihli až téměř k 1 milionu.
což jsme ani nečekali, že to bude mít takovýhle vliv. To, že zpropagujeme a zpřístupníme tu městskou hromadnou dopravu, ale opravdu každému, nejenom obyvatelům Valašského Meziříčí, ale kdokoliv, kdo naskočí do autobusu MHD, tak se nemusí ničím prokazovat a jede. Bohužel teď jsme v takovém přechodném období, kdy legislativa Evropské unie nám to zkomplikovala a používáme speciální karty pro lidi, kteří chtějí jezdit s výraznou slevou v MHDčku, ale tendrujeme teď nového dopravce, takže pevně věřím, že od příštího roku bude MHD zase zcela zdarma ve Valašském Meziříčí. To je krásné. Po těch 3 letech zkušenostech s elektromobilem, co byste vzkázal ostatním starostům obcí v České republice? Určitě to, ať se elektromobility nebojí. Je třeba se zajet podívat tam, kde mají zkušenosti, kde vám popravdě řeknou, na co je třeba si dát pozor, s čím mají dobré zkušenosti a s čím naopak třeba špatné. Dobře se podívat, ta nabídka na trhu těch elektromobilů dneska je velmi široká a dá se za relativně rozumné peníze vybrat auto, které je dostatečně prostorné a pohodlné na to, aby vám lidé poté, co vystoupí po několika hodinách jízdy, nenadávali, že jsou polámané a že se jim v takovém autě nechce jezdit. Takže ano, chce to určitou míru rozumného pohodlí a komfortu a elektromobilita je budoucnost. Neříkám, že to je spása veškeré autodopravy, ale je to cesta, která, jak je vidět, napříč celým světem má už pevně zakotvené místo a do budoucna to bude stále běžnější. Já si osobně myslím, že elektromobil brzy bude takové typické druhé auto do rodiny, na takové ty menší vzdálenosti, kdy obyvatele, ať už rodinných domků, kteří mají s nabíjením mnohem menší problémy než třeba v sídlištích, budou ti první, kteří začnou tento typ dopravy využívat, ale zrovna taky města, obce, municipality, městské organizace, ale i firmy, které dávají velkou váhu tomu environmentálnímu rozměru a chování, by měly být těmi, kteří ukazují, že to jde, že to není jenom frajeřina mít něco takového, ale že to opravdu dává smysl. Pane starosto, moc krát děkuji za váš čas, že jste se mi věnoval a podělil se s diváky o příběh vašeho města a příběh tohle elektromobilu, který vám zdá se velice dobře slouží. Už vlastně brzy to bude 4. rok, kdy začnete, že jo? A pokud se vám video líbilo, prosím dejte palec nahoru, dejte nám v komentářích vidět, jaké máte zkušenosti s elektromobily v vašem městě, pokud ho máte, anebo co jsou ty důvody, proč ještě elektromobil nepoužíváte nebo nezvažujete. Prosím pěkně, pokud ještě neodebíráte kanál Elektrodet, tak je nejvyšší čas zmáčknout to tlačítko a stát se odběratelem, protože každý týden přináším videa ze světa elektromobilů a obnovitelných zdrojů energie. A velké poděkování patří patronům kanálu Elektrodet za to, že mě podporují jako nezávislého autora. Mějte krásný den a zase za týden. Děkuji za pozvání. A prostě to hlídáme, protože se ukázalo, že průměrný roční nájezd po zavedení GPS-ek klesl o víc jak 20%.